Čau, tady Koláčník a vítám vás u dalšího videa. Dneska pojedeme do Slatiny nad Úpou na dřevěnou zvonici. Takže užívejte video a vyrážíme. OK, dorazili jsme k dřevěné roubené zvonici ve Slatině nad Úpou, která pochází z roku 1682 a nechal ji vystavit kníže Piccolomini. Ve zvonici původně visely tři zvony ze 17. století a v 18. století byly přelity. Jenomže za první světové války byly dva rekvírovány a v roce 1928 pořízeny další, Václav a Marie. Jenomže ty nepřečkaly druhou světovou válku. A v roce 1942 byl umíráček také odvezen, ale o tři roky v roce 1945 opět navrácen a zvoní tu dodnes. Tak jdem nahoru. Jo, tamhle je. Tak, byly tady původně tři. Máme ho. Malej umíráč. A jo, on byl opravdu otočený, že tamhle má ty výtluky úplně vymlácený, tak ho museli otočit. To jsou ty nápisy. No. Tak ten je hodně hezký. Krásný. Hezký. Krásný. Jo, už je 12. Jo, kámo, ono se to vážně otevírá. No to je hustý. A okna se zavírají. To je hodně pěkný. Tak jsme na konci, pokud se vám zvonice ve Slatině nad Úpou líbila, dejte like, odběr a zvonek a u dalšího videa zase čau!